Můj příspěvek se věnuje novým trendům v podpoře žáků s odlišným mateřským jazykem v jazykově heterogenním kolektivu. A na úvod bych začala krátkou legislativou, kdy vlastně od roku 2021 je v mateřských školách bezplatná jazyková příprava dětí cizinců. Děti cizinci se myslí děti, které mají jiné občanství než české. To znamená, že se narodili kdekoliv jinde než v České republice. Vím, že se to tady už na konferenci zmiňovalo. A týká se to hlavně jenom dětí s povinným předškolním vzděláváním. Tedy dětí rok před nástupem do základního vzdělávání. Toto je ukotveno v rámcovém vzdělávacím programu pro předškolní vzdělávání a ve školském programu, dále i ve vyhláškách. A pro nás, jako pro učitele nebo pro asistenty, kteří pracují s dětmi v mateřských školách, tak prakticky to je vlastně jedna hodina týdně pro skupinu maximálně 8 dětí cizinců na mateřskou školu. Pokud vlastně tu skupinu můžete jako ředitel mateřské školy založit tehdy, když máte ve škole více jak 4 a více dětí cizinců. A pokud máte více než 8 dětí na školu, na mateřskou školu, tak můžete založit další skupinu. To znamená, že když máte 9 dětí, tak to znamená, že se vám otvírá vlastně nová skupina. V první je 8 dětí, ve druhé je teda zatím jeden. Ale ředitel mateřské školy může posoudit vlastně, jak naplnit tu skupinu těch dětí, kteří to potřebují. To znamená, že už to nemusí být děti cizinci, můžou to být děti s českým občanstvím, můžou to být děti mladší. To záleží podle prostě komunikace a podle potřeb dětí ve škole. Z mé praxe je nejjednodušší tuto skupinu rozdělit, nebo tu jednu hodinu na týden rozdělit do dvou bloků, to znamená dvou 30-minutových bloků. A toto legislativní vymezení je financováno MŠMT a jedná se pouze o navýšení PH maxu v mateřské škole. Vím, že už se to tady na konferenci zmiňovalo, že počet dětí s odlišným mateřským jazykem narůstá a je jich čím dál tím víc a je to vlastně problém nebo situace, která se dotýká úplně nás všech a je potřeba s tím pracovat. To znamená, že tyto děti mají úplně jiné potřeby a my jako pedagogové na základě toho musíme měnit své metody a postupy práce, aby jsme děti zařadili do kolektivu, protože to je náš cíl, vlastně tyto děti zařadit do kolektivu, aby měly úspěšný nástup do základního vzdělávání. Jednoduše přejdu k zásadám a potom už se budu věnovat svým zkušenostem z praxe. Úplně nejzákladnější věc jako pro učitele, myslím si, že i na všech stupních jako vzdělávání je mít správný mluvní vzor a být správným mluvním vzorem pro děti. To znamená neopravovat a pouze zopakovat to, co ty děti říkají, ale správně. Pokud pochopíte, co děti říkají, tak to znova říct gramaticky správně, jazykově i se správnou výslovností. Určitě úplně nejdůležitější je používat názornost, to znamená gesty, to znamená, když jdeme ven, tak ukázat i vlastně na tu místnost, kam jdete, mít ustálená slovní spojení. To znamená, když děláme kruh jako v mateřské škole, to znamená, že pokaždé říkáme, jdeme do kruhu nebo jdeme svačit, aby ty děti měly ustálené slovní spojení toho, že o co se vlastně jedná a neříkat prostě dneska si jdeme na svačinu nebo dneska se jdeme na svačit, protože pro ty děti je to pokaždé vlastně něco jiného. Určitě doprovázet jakoukoliv vzdělávací činnost obrázky, různými malbami nebo piktogramy. To ještě ukážu potom v praktické části. A nebo používat předměty, aby to děti reálně viděly. Takže to je vlastně zásada názornosti. O ustálených a jednoduchých instrukcích to už jsem říkala. Určitě opakovat slova, protože tím si to ten mozek zapamatuje a děti si to lépe vžijí. Co se mi v mojí praxi osvědčilo, je zapojení jiného dítěte do role tlumočníka, kdy jsem ve třídě měla dítě, které
nerozumělo česky, mluvilo opravdu jenom rusky a myslím si, že cítilo se opravdu velmi osamoceně. A když jsem potřebovala něco říct, tak česky mi nerozumělo. A výborně funguje, pokud máte ve třídě nejlépe teda staršího, to znamená třeba předškolní dítě, tak ho poprosit, aby vám to přeložilo například rusky nebo ukrajinsky a skvěle, skvěle to funguje, rozvíjí to vztahy a potom ty děti ví, že ve třídě mají někoho, na koho se mohou obrátit a mluvit třeba na něj rusky, aby se ujistili, co se bude dělat, jaká bude činnost, nebo si vyjasnit něco, čemu nerozumí. Skvělé je také připravovat děti na činnost nebo na téma, které budete probírat předem. Výhodou toho je skupina dětí na tu jazykovou přípravu, o které jsem mluvila v předchozím slajdu, kdy vlastně, když budete vědět týden dopředu, jaké téma bude další týden, tak je určitě žádoucí. Pokud jsou tam slova, i kdyby to bylo téma ovoce jablko, teda téma ovoce zelenina, promiňte, tak připravit vlastně na tu slovní zásobu na tu slovní zásobu děti, aby věděli za prvé, o čem se budeme s dětma povídat a zároveň rozšířit jim tu slovní zásobu a tím ty děti budou jistější, budou sebevědomější a budou vám v ranním kruhu více komunikovat. Určitě zásadou je používat popisný jazyk toho, co právě děláte, takže i když hrajete divadlo, i když připravujete svačinu, vlastně paní učitelka neustále komentuje tu situaci a tím vlastně rozvíjí tu pasivní slovní zásobu toho dítěte. A gro úplně všeho je jakákoliv schůzka s rodiči, už třeba na začátku roku, kdy vám nastupuje dítě, které nemluví česky, rodiče málo také mluví česky, neznají české vzdělávání a výchovu v mateřských školách, takže nejjednodušší na adaptaci a na jazykovou podporu už hned od začátku je sejít se s rodiči, zjistit, co to dítě má rádo, co rádo dělá, jestli má nějaké návyky nebo jestli je něco, co mu je nepříjemné a podobně. Tak a teď už k praktickým věcem, které mám ověřené v praxi a které mne osobně fungují. Za mne úplný základ je obrázkový denní režim. Tento rok mám smíšenou třídu v mateřské škole, věkově smíšenou. A mám tam i mladší děti, které opravdu jako i česky nerozumí, takže velmi dlouho jsem hledala obrázkový denní režim, spoustu let, než jsem našla ten, který mi vyhovuje, a to je za mne z portálu Inkluzivní škola, kde je přímo takto obrázkový režim a ty obrázky jsou takové jemné, všeříkající, úplně jednoduché a s dětmi od začátku vlastně září nám velmi pomohl. A mám ho vyvěšený takto ve třídě, hnedka takto za sebou. A skvěle funguje, když přijdou děti, které velmi pláčou a prostě a je to vlastně každé ráno, tak skvěle funguje, že každé z dětí má svoji vlastní značku. A tu značku, ještě mu dáme takovou svoji osobní značku, a to dítě si ji vlastně lepí, buď to může být pomocí jako lepenky nebo takové té umělé žvíkačky nebo žvíkací gumy, tak si ji lepí na ten obrázek právě teďka toho, kde je. A vlastně už potom jenom počítáme ty obrázky, kolik mu vlastně zbývá do toho, než přijde maminka nebo než přijde tatínek a výborně to funguje. A zároveň to máme pořád na očích. Skvěle funguje, už asi třetím rokem máme cestovatelský deník. Může to být cestovatelský deník jakéhokoliv plyšáka, vašeho třídního maskota a podobně. Letos a minulý rok máme cestovatelský deník Paddingtona a vedle ve třídě tady vidíte třeba cestovatelský deník se žabkou, kdy vlastně toho cestovatelského plyšáka si děti berou domů na víkendy a poté napíšou zážitek za toho Paddingtona. To znamená, že to píše ten Paddington, co zažil u dětí doma.
A je to doplněné fotografiemi, obrázky, vidíte, že děti si to lepí, vyzdobují samolepkami a jde o to vlastně ukázat to prostředí doma, které je dětem blízké, ostatním dětem i paní učitelkám, podělit se o to, kde je jim dobře, kde se cítí sami sebou a rozšiřuje se tím vlastně komunikace, neboť my s tím dětmi pracujeme v ranním kruhu. To znamená, že ten deník čteme úplně před všemi dětmi. To znamená, že se posiluje i to sebevědomí, ta jistota, to souznění s tím, že jste v té skupině ostatních dětí, že jste jeden z nás. A výborně to funguje. Potom to máme po zbytek roku vlastně ve čtenářském koutku a děti si to neustále mají možnost prohlížet. Jak už jsem říkala o té názornosti, velmi důležité jsou piktogramy nebo jakékoliv obrázkové formy k aktivitám. My každé ráno máme ranní úkoly a proto máme zařazené takto ranní úkoly, že vidíte, že na prvním obrázku tam děti pracují u stolečku a mají tam vyfocený přesně fotonávod toho, jak se vyrábí papírové kastaněty z lahví od víčka. Potom tam máme Postav svůj dům pro rodinu, kde tam máme přesně dané kostky u toho a z obrázku jasně plyne, jaký je vlastně ranní úkol. A na posledním obrázku jsme například při téma stolování jsme si vyráběli vlastní prostírky, a děti mají přesně postup 1, 2, 3, 4 toho, co k tomu budou potřebovat a co se z toho pak vlastně ve finále stane, až to dodělají. Takže fotonávody, různé piktogramy skvěle fungují, je to zároveň podpora pro první stupeň a základní vzdělávání k tomu, jak pracovat se slovními úlohami, k tomu začít a dokončit svůj úkol a zároveň třeba výhodou toho hnedka na prvním obrázku, kde je stůl, je, že děti mohou pozorovat ostatní děti, jak to dělají a popřípadě poprosit o pomoc. Takže tímto vlastně děti pracují a my opravdu jenom pomáháme, jako učitelé pomáháme, když je potřeba. Tak skvěle funguje s dětmi, hlavně pro jazykovou podporu a i pro tu adaptační fázi, když vám nastoupí nový žák, cizinec do mateřské školy anebo do základní školy, tak pak se s fotkami dětí, kdy se s dětmi vyfotíme, děti si to sami vystřihnou, sami nalepí a sami se podepíšou a vlastně tak to můžeme v průběhu celého roku hrát pak se s našimi obrázky, s našimi fotografiemi. Nevěřili byste, jaká to je zábava, je to skvělé. A vlastně děti poznávají svoje kamarády, zároveň to je něco, co si sami vytvořili, takže o to víc zábavnější to je. A dá se to hrát třeba i jako na formu hádej kdo, nebo dokreslování těla. Tam je spousta variant toho, jak se s tím dá pracovat. Určitě za mě je skvělý, když zjistíte, že žák s nedostatečnou znalostí českého jazyka pro vás, že zatím se nezapojuje třeba do všech činností, které děláte, to znamená do ranního kruhu, ale zjistíte, že například, že umí psát rusky nebo umí psát jakýmkoliv jiným jazykem nebo že umí skvěle kreslit. A snažit se ho zapojit do těch činností, co děláte. To znamená, když děláte třeba, vyzdobujete knihovnu, tak dát dětem, aby napsali ten nápis, nebo aby to vymalovali, nebo aby srovnali knížky a podobně. My u nás ve školce hodně hrajeme pracujeme s divadelními představeními, to znamená, pracujeme s knížkou a tam jde opravdu o tu názornost, o to, aby to děti viděli, ten obrázek, aby si na to mohli sáhnout a zapojovat ty děti do toho procesu, toho dění. A pokud máte třeba děti ze zajímavých kultur, nebo víte, že mají třeba například jinou kulturu stolování, tak je zapojovat tuto kulturu i do naší jako mateřské školy nebo do těch vzdělávacích aktivit. To znamená, například my jsme tady jedli s čínskými hůlkami, kdy jsme měli čínskou dívku z Číny. Toto je metoda Learning Stories, neboli příběhu o učení dítěte. Jedná se o
o metodu, která pochází z Nového Zélandu. A je to metoda dopisu, který je předán konkrétnímu dítěti, nejlépe v ranním kruhu před ostatními dětmi. A v tom dopise vy pomocí fotografií oceňujete to, že se dětem něco podařilo, to, že v něčem vynikají, v čem mají silnou stránku, to, co vám přijde skvělé nebo úžasné. A v tomto vyzdvihnete to vlastně dítě, co mu jde. A pomocí těch fotografií, které jsou velmi konkrétní, rozvíjíte komunikaci, rozvíjíte identitu, rozvíjíte sebejistotu toho dítěte. A důležité je, že to píšete vlastně jazykem toho dítěte, to znamená, aby to nebylo příliš složité. To znamená, když máte dítě s neznalostí češtiny, tak určitě nemůžete psát slohy, ale jednoduše, s jednoduchými větami popsat. Může to být opravdu velmi krátké, ale za to výstižné. Myslím si, že pro některé z vás možná je metoda velmi neznámá, byť je teda už od roku 95, ale my u nás ve Sluníčku pod střechou, kde pracuji s touto metodou, s mojí kolegyní velmi pracujeme a velmi nám funguje. Takže pokud byste potřebovali s touto metodou pomoci, klidně se na mě můžete obrátit. Ještě pracuji s jednou metodou, která vlastně rozvíjí jazykové dovednosti. Je to metoda KIKUS, která vznikla v Německu a je to podpora pro děti od 3 do 10 let, takže vlastně se to týká i toho prvního stupně základní školy. Je to opravdu veliká metodika, kde máte přesně, jak s metodou pracovat. Jsou tam obrázky, jsou tam i pracovní listy v různých obtížnostech a úrovních. A pokud budete chtít, tak vím, že funguje i ta elektronická verze. Vše pro více informací najdete na inkluzivní škole, jako je tady na webové stránce. A skvěle se mi s tou metodou pracuje v té jazykové podpoře, té skupině, kde mám 8 dětí. A jsou to vlastně jednoduché obrázky na různá témata. Tam je ovoce, zelenina, oblékání, jídlo. Nejsou to jenom podstatná jména, ale jsou to i číslovky a slovesa, která jsou vlastně velmi důležitá pro základ toho, pro základ té věty. A tímto bych se asi pomalu chtěla rozloučit se svým příspěvkem. A na závěr ještě něco pozitivního pro vás, že asi nejdůležitější nejenom pro děti cizince a pro děti s jiným mateřským jazykem, tak je důležité oceňovat jakékoliv zapojení se do činností toho, co zvládají, toho, co umí. Opravdu velmi, velmi chválit a cenit si toho, co děti umí. Podporovat a motivovat k dalším činnostem, k tomu, co jim jde. A to je opravdu základ důvěry mezi vámi a dětmi a celkové atmosféry a klimatu ve třídě a v mateřské škole, aby se vám dobře pracovalo.